Byla jsem tady, na východní mítině. Ale to je... 80 kiláků. Od místa, kde jsme ho našli. Ahoj. Moment, počkej, počkej. Hádám, že byl na pikniku, zatoulal se od rodiny a ztratil se. Jak dlouho tam žil? 6 let. V těch lesích by nikdo jen tak 6 let nepřežil. Navíc sám. Jenže já mám Eliota. Kdo je to? Disney uvede. Je Eliot člověk? Ne, vypadá jako drak. Co je to drak? Takhle vypadá drak. Některá tajemství... Už nemusíš utíkat, Pete. Můžeš zůstat s námi. ...se prostě nedají udržet. Nechci tě opustit, ale lidé tě sem přijdou hledat. Nemáš tušení, čeho je ta bestie schopna. Kestel! Jsi velmi statečný. Víš ty co? Ty jsi nejstatečnější kluk, jakého znám. Eliote! Můj kamarád drak. Jedeme na východ po Milhejvenské. Draka! Máme tu draka! Neříkej mi draka do vysílačky. Přichází do kin ve 3D.